Dobrý den, začíná AM Talk tady v GNT Café v kavárně vedle Vaňkovky. Mým dnešním hostem je Martin Sloukal, trenér extraligového dorostu Techniky Brno. Nazdar, Marťas. Čau, ahoj. S odstupem času, to, co se kolem tebe teďka děje, pojďme si říct, že jsi nejslavnější trenér v České republice, co si budeme vykládat. Jak se na to teďka díváš? Máš z toho radost, jsi za to rád, že to proběhlo, že to i možná rozjelo nějakou komunikaci ohledně trénování? Mě to třeba osobně baví, já to rád sleduju, ať už se k tomu vyjadřuje Karel, Pavel, Tomáš, je mi to jedno, mě to baví. Tak samozřejmě, taky se známe, tak mě je jasný, že tebe to baví, že to tomu rozumím. Já bych pravdu řekl, v rámci nějakého vtipkování v tom sportovním světě a zejména v kolektivním sportu, je to v pořádku, jen tak dál, s tím prostě problém člověk mít nemůže, pokud tady ten sport dělá nebo chce ho dělat. A co se týče teda potom té vážnější věci, tak jako já si spíš říkám, že je to moc velký teatr, možná jestli nejde nakonec konečně vstupu o něco úplně jiného v té společnosti. Jo? Jestli tady nezačínáme bránit nějaký, bych řekl, základní věci, které k nám patří a které potřebujeme k tomu životu a které bychom měli mít. Nějaký prostě, bych řekl, ať už to jsou hodnoty, anebo bych řekl i opěrné body, jo? Anebo teda jsme v situaci, kdy se tady všechno mění a přijde teda nějaký nový svět, kterýmu teda já momentálně teda moc nerozumím. Jo? Já když jsem to slyšel tu nahrávku, tak jsem si vzpomněl totálně na svoje dětství. Pak bych řekl, že jsme to měli ještě horší. Takže moje prostředí to bylo. Co maminky, ozývají se teďka potom? Nebo vlastně rodiče, jak na tu nahrávku vlastně zareagovali? Dá se říct, že vůbec nějak v tom kontextu, že by si někdo stěžoval, nebo že by třeba někdo přišel nebo zvedl telefon a zavolal šéfovi Pavlovi Kubicovi a řekl mu, dokud tam ten kreten bude, tak mu tam chodit nebude, nebo něco takového, tak to se nestalo v žádném případě ani jednou. A samozřejmě zdravím tady tímto sportovní maminky, jako bez nich by se ten sport prostě zastavil, jo, to říkám zcela vážně, prostě bez nich by to nefungovalo, ať už jde o hokej nebo fotbal, to je v podstatě jedno, někdo ty děti musí vozit a odvážet a to bez těch maminek prostě nejde, takže ona to nebylo ani tak na ty maminky, jako spíš na to, že mně přišlo, že ti otcové jsou takový jako liknavější, tak jsem se snažil do toho zarýt, aby teda ti otcové se trošku přidali. Ne? Jak je na tom Palkovič? Protože ten je tam zmiňovaný, takže pojďme rozebrat tu nahrávku trošku detailněji. Já teda můžu říct, že ten kluk udělal obrovský skok dopředu. Jenom připomenu, je v té nahrávce řečeno, že seš tady asi naposled, takže jenom jak je na tom? Dostal žlutou kartu. Dostal žlutou kartu, ale od té chvíle prostě ten kluk drže neskutečným způsobem. A vypadá velmi dobře, musím. Pospec? Pospec, tak jeho pospec, ten bydlení v tvarohárně. Asi si to vzal k srdci, protože teď mě donesl v pátek, ve středu mě donesl sportovní prohlídku z Něvkovského, z ústavu sportovní medicíny a chlapec má 5,3 W na kilogram, nevím komu to co řekne, a VO2 max 61,7. Takže zase jako posun. 2005, takže to jako z odborného pohledu můžu říct, že ten kluk prostě dneska jako trenér vím, že mě vydrží 60 minut čistého času jako ten zápas, že mě vydrží hrát na tři liny ve třech obranách, jo. V podstatě s odpočinkem 1:2 celý zápas, jo. Takže to je dobrý. Pak tam byl zmiňovaný tlusťoch mančaftů největší, jak je na tom? Nebyl jmenovaný, ale bylo řečeno náš největší tlusťoch mančaftu, nebo tak nějak podobně. Tak proplakal si to, co se týče ty sazisté únavy a z toho nasazení a z toho tréninku, protože taky s tím, rve se s tím bojuje, nemůžu říct, že by se na to vykašlal. Teď ale před nějakým 14 dnama onemocněl nějakou střevní virózou, něco se nám tam prohnalo v kabině. Dvoudenní, třídenní, on to teda, u něho to bylo na týden, takže dá se říct, že ho to trošku ho to zbouralo nebo zastavilo, ale taky tam je obrovský, bych řekl, jako obrovská změna v té jeho, bych řekl, toho exteriéru, když to řeknu, jak to je, ten jeho otec, protože se s ním znám z dřívějška, tak mě tam zastavil a říkal, že prostě ten kluk je úplně jiný, než byl, jo. Takže samozřejmě nedá se to mám za svou 5 týdnů, nedá se to za 5 týdnů, že to nenatrénuješ za 5 týdnů, no, ale prostě minimálně jsme s ním udělali takový krok, že taky je schopen dneska třeba už zvládnout, já teď řeknu,
tři, čtyři těžký střídání po sobě. Jo. Je to brankář, řeknu to, jak to je, je to jeden z gólmanů. Jo, takže, ale... Tak ten možná může mít trošku jakoby nadváhu, nebo... Jako vlítneš do zápasu, víš, jak to je. Jedno vyloučení, druhý vyloučení, seš tam pod tlakem a ten gólman si tam neodfoukne, jo, a ty potřebuješ pořád, aby ti prostě jel, aby ti chytal, aby měl čistou mysl, aby pořád měl kontrolu sám nad sebou, než když je tam zatavený, tak ti udělá chybu, dostane špatný gól a je to zbytečný, co potom, že tam předtím tři chytil, nechytatelný třeba. Podle mě jste na sebe vytvořili tou nahrávkou nebo kluci. Takhle, pojďme se nejdřív tam, kdo to dal ven? Víš, kdo to byl? Ne, nevím, ale ani to nepátral, vůbec jsem to jedno. Je to jedno, úplně. Ten kontext je takový, já už jsem to říkal, ale vlastně já jsem první, co jsem udělal, jsem udělal zkusku s rodičema, že? Prostě jsem přišel, představil jsem se jim, řekl jsem ten, jsem ten a ten, dobrý den. Takovýhle jsou pravidla hry, všichni mají stejnou šanci, takhle to bude. A jestli chcete, aby jsme my vám tady jako ať už trenér nebo ten klub celý pomohli ve výchově vašich děcek, tak musíme stát na jedné straně, jako jo? Musíme být na jedné lodi. Ta důvěra tam mezi náma musí být. Já vám říkám, jak to budu dělat. Jestli to tady už dneska někdo má prostě s tímto problém, tak si ho vemte z toho kluka, běžte pryč, anebo mě budeme se pan Kubica vyhodit a říct, tak poslouchej, tady přišlo 15 lidí, jako kteří ani jeden z rodičů se neozval. Mm-hmm. Jo, dokonce tam ten jeden z té nahrávky, tak ti byli dokonce takový nejaktivnější ty rodiče. Mm-hmm. Hodně se vyptávali, chtěli tam posouvat nějaký trénink, že dojíždí a nevím, co všechno, aby to chlapec stíhal. No a takže v podstatě, když to řeknu, ten tým jako takovej, jo, se prostě tvoří, dá se říct, celý to přípravné období. Jo. Tam prostě nemůžeš říct, jako, jestli se ti někdo, nebo komu to začne vadit, já nevím, třeba na konci srpna, nebo dostane nabídku třeba, já ti řeknu, ze Sparty Praha. To v tom vztahu s tím trenérem to v tu danou chvíli nehraje roli. Těm klukům je 15-16, určitě sledují ten mediální svět kolem nich, to je nejslavnější tým momentálně u nás, co se jim díky tobě a nahrávce napsali, jak oni se s tím vypořádávají takhle. Podle mě se dostali přece pod tlak. Přece jsme se potkali vlastně hned druhý den za Lužánkama, nebo já nevím, po týdnu. A první, co jsem říkal, že se těším na utkání Technika Brno Kometa. Jo? Ale oni přece dostali sami sebe tou nahrávkou pod tlak. No, budou sledovaní. My musím tě zklamat, my s Kometou hrát nebudeme. My jsme každý v jiné skupině, byť je to divný, ale my hrajeme skupinu střed a Kometa hraje skupinu východ. Jo? Čili my na sebe vůbec nenarazíme, jo? Za celou sezónu. Leda, že bychom oba postoupili do finálovky, tak potom jo. Jo, ale jinak pokud jeden z nás dvou bude hrát o záchranu, nebo i oba dva bychom hráli o záchranu, tak na sebe nenarazíme. Takhle ten systém prostě teď je nastavený nově. No a kluci samotní, jak to berou? Nebo se o tom vůbec nebavíte? Když jsem šel do kabiny, byli samozřejmě čekali, co bude. Já jsem si šel rozesmátej, nic, pojďme trénovat, jo, tak jsme na to vlítli a od té chvíle to prostě jede. Kluci jsou usměvaví, vtípky lítají, všechno funguje. No. Máte pořád, nebo ty máš v hlavě pořád titul, je to, co tě zajímá? Seš s těma klukma schopnej, myslíš si, že na to mají, aby to získali? Já nemůžu odpovědět jinak. Nemůžu. Jo. Prostě vždycky se hraje o titul na prvním místě, jo, a všichni na to mají z toho manšaftu. Platí pořád to, že kdo přijede a porazí vás, dostane aspoň na tlamu? No, v uvozovkách. Přesně tak to musí být. My když prohrajeme, tak prostě když se to náhodou stane, jo, v té sezóně, tak prostě toho soupeře to musí bolet. To tak. Nemůže být zadarmo. Já jsem to pochopil hned, podle toho, že jsi to takhle myslel. No, to znamená, takhle, že... takhle je to myšlený. Prostě, můžou vodit, že s vítězstvím, ale musí mít šrámy, bolest. No, to... přesně tak. A musí si říkat, radši už ani oni, ať už k nám ani nejezdí třeba, jo, ať už se má nehraje. Určitě jsi tam zmiňoval Vietnamce a různý tady ty naše, co nám tady v Brně podávají. Tam ještě tam nebyl žádný problém? Tam se nikdo neozval? Ne, vůbec. Já si myslím, že ti to ani nesledují. Tady neví Vietnam. No pozor, jen to někdo možná rád řekne. Bylo to v pohodě, jo? Jasně, tak jako ono to není. Já si tam občas, nebo ještě pamatuju, když jsem trénoval s Ivanem Rachunkem, on ještě šel do Německa hrát, tam se mu domlouvali ten Ravensburg, tak jsme spolu trénovali individuálně a k těm Vietnamcům jsme párkrát normálně šli na jídlo, jenomže problém není v tom, že když se najest třeba do seriózní čínské restaurace nebo turecké nebo jakékoliv, jako jo. Problém je v tom, když ten kluk prostě vyběhne z autobusu a po cestě na ten zimák ti tam tlačí nějaký kus pici tam z rychlého občerstvení. Jo, protože u tebe zrovna tam za těma Lužánkama, tak když jsme běželi ten první den
v podstatě přerušovaný zatížení jsme dělali, no tak hned v té první zatáčce mě tam jeden ty hranolky vyházel do těch kopřiv tam. Jo, no, čili to prostě jako v tu chvíli si říkáš, tak jako já jsem snad mluvil portugalsky, ne? Jak trénujete vlastně, jak ty kluky připravuješ, jak to vypadá? Bavili jsme se spolu před natáčením, 10 kilometrů se běhá, to musí být strašný problém. Je, no, jednou za týden. Ono je takový obecný termín, nebo respektive termín je obecná zdatnost, jo. To znamená, to si buduješ tím, že my jsme samozřejmě neměli internet, no tak jsme furt lítali venku, hráli jsme tenis, hráli jsme všechno možný, bendec, prostě byla jiná doba, jo. Čili my jsme měli nějakou úroveň a obecná zdatnost, do tělocviku jsme chodili všichni, to neexistovalo, že. No a dneska ten kluk ti prostě přijde, 10 hodin, 11 hodin ti spí, doby od kdy do kdy, když moc, pak tam sedí někde ve škole, do tělocviku ti nejde, pak si lehne k počítači nebo k telefonu a když ti přijde na trénink, tak se tam někde hodinu větrá, jo, a zase zmizí, takže jako z těch 24 hodin on má jednu hodinu pohybu, jo. A teď na tom něco stav a my se bavíme o extralize dorost, to je nejvyšší soutěž. Jo, kdybychom hráli nějakou, teď řeknu nižší soutěž třeba, jo, tak se můžeme scházet volněji a ten tlak od toho trenéra tam nebude, protože to je v tu chvíli zájmový kroužek, to už je něco jiného. Ale tady jde o velký peníze a hlavně hrajeme nejvyšší soutěž, to si ani nemůžeš dovolit, bych řekl, k tomu sportu a k té struktuře, k tomu fungování v rámci toho systému, jako to flákat mě, nebo aspoň to je můj pohled. Domácí zápasy budete hrát vlastně na halách? Jo, domácí zápasy hrajeme na halách. K tomu ty máš nějakou minulost? Tam, jo. Tam jste to nějak vymysleli, nebo tam vlastně, máš v tom prostě prsty, že ta hala vlastně stojí, je to tak? Je to tak. No. Můžeš se k tomu nějak vrátit? No, tu halu jsem stavěl já, no tak jako málo kdo ví, že zimák za Lužánkama jsem vlastnil, jo. Já jsem kdysi, když... Jako před Bobby centrem zimák, tak to bylo a tvoje. To bylo, ale no, já jsem to získal tak, že v době, kdy jednu z těch komet tehdejších, to bereme historii 20 let dozadu, tak nebo možná trošku míň, byla kometa, kterou vlastnil pan doktor Kučera, právník, který si mě najal a já jsem u něho dělal sportovního manažera. Tehdy tam byl hlavní trenér Lubomír Oslizlo, jo, hráli tam třeba Saša Elsner ještě hrál, jo. A on se toho potom během té sezóny chtěl prostě zbavit, takže to podařilo se mě to domluvit prodej panu Vrbovi, který to potom získal. A já jsem místo platu, mě pan doktor Kučera řekl, že stejně mám malýho kluka a v tom hokeji jsem zabořený. Tak jestli nechci, tak on vlastnil první pohledávku, první v pořadí za zimním stadionem za Lužánkama, kde to tehdy vlastnil pan Valc, jo, stavní firma Sever, Radio Brno a tak dále. Myslím si, že dost známý pro trošku pamětníky. No a já jsem od něho tady tuhle pohledávku koupil. Na základě této pohledávky jsem potom vyjednával s bankama ve druhém, třetím, čtvrtém pořadí. Ty jsem odkoupil taky během dvou let. A vyjednával jsem nějakou dobu s městem, kde jsem městu prodal ty pozemky a tu hokejovou halu a získal jsem peníze plus předkupní právo a smlouvu na 44 let vlastně na to fotbalové hřiště Škvárový, kde ano, dneska ta hokejová hala stojí. Jo? V tom čase, v mezidobí, protože jsem měl nadstandardní vztah s Patrikem Eliášem, málo kdo ví, že velice dobře se znali naši otcové, já jsem teda Patrika mládí moc neznal, spíš jeho nejstaršího bratra Zdenka, který je můj ročník a hrávali jsme proti sobě hokej, ten byl tvrdý, to se řezalo s ním pořád, jo, ale prostě, jo, no a tak jsme se tam potkali na jedné tenisové akci, s Patrikem jsme se dali dohromady, kecali jsme spolu, nás navíc vedl ten los dohromady, jsme hráli spolu 4 hru, ten turnaj jsme vyhráli tehdy, no a rozvinula se nějaká spolupráce a v podstatě ta dvouhala jako taková, tak ten nápad je jeho. Já jsem chtěl stavět jenom jednu plochu. Teprve až na, protože on se znal s Ludvíkem z toho Liberce, který vlastně v New Jersey tam operoval na takové hale. Icefold Arena se to jmenuje. Tak on mě tam vzal, on nám to všechno vysvětlil, ukázal a od té chvíle už se to rozjelo. Já jsem si tady najal firmu Hexaplan, která dělá projekty a už to valilo. Tak hala stojí, já tam chodím každý pondělí, takže díky chlapci, že jste měli tenhle nápad. Za mě teda, já v tom rozdíl nevidím, prostě jako, jestli je to evropská nebo NHL, jo, takže jenom to jsem chtěl k té hale.
Takže máš to blíž bráně na té. Asi jo, asi jo. Já mám problémy s bruslením. Pojďme, vlastně působíš na veřejnost, podle mě hodně přísnej trenér. I ta nahrávka vlastně tomu hodně jakoby pomohla. Pojďme trošku k tomu dětství. Ty vlastně s bráchou se začínali v domě pionýrů mládeže Brno, pak šel do Zetoru, že jo, tam vlastně prošel celou tu to dětství, když to řeknu, zažil s tyhle trenéry. Zažil. Neříkám tyhle, myslím ty přísný. Já se z pohledu prostě pamatuju, že takhle to prostě bylo. Jako my jsme měli, pamatuju si pana doktora Martina Stanada v domu pionýrů a mládeže, úplně na tom začátku. Ano. A ten uměl hokejkou přetáhnout pěkně po zadku, jako jo. A to mě bylo 6 let, 7 let. To se... Jo. Ale potom později, když si mě Kometa vybrala, že to bylo myslím ve 4. třídě nebo něco takového, tak tam byli dva trenéři, pan David a pan Dufek, jo, na ty si pamatuju. No a to byl pěkný bengál, teda můžu říct. Pojď nám to trošku otevřít. No, v podstatě v rámci toho tréninku byl obrovský tlak, jako bylo to náročný, takže tam se pro nějaký sprostí slovo ani nějak jako daleko nešlo. No a v zápase fakt jako oni do nás nacpali jednu věc, když už se prohrálo, tak prostě my jsme odcházeli z toho zápasu, že jsme odevzdali všecko. Jako, jo. To bylo... Jo, prostě jakmile tam někdo něco vypustil, nebruslil a tak dále, tak už lítali zprostý stát. Takže jsou to ty trenéři, z kterých čerpáš vlastně dneska i možná to, jak ty kluky vést? Dá se říct, tak samozřejmě přirozený vzor je vždycky třeba otec, jo, který je bývalý hokejista, profesionální, je to trenér, který například s Kometou Brno když si postoupil do nejvyšší soutěže z druhé ligy, jo, taky málo kdo ví, jo, takže... jsou věci, které konzultuješ pořád, ale říkám znovu, to se nedá aplikovat jako nějaký model, modus operandi do každé kabině, ke každému klukovi. Jo. Na někoho musíš tlačit, ale na někoho musíš plácat po zadečku. To nejde prostě. Jo, jako, jo. A hlavně ten manšaft, ty vlastně vedeš celou sezónu. Jo. Takže můžeme se bavit o tom, jestli na začátku mám přijít a jet s něma karneval a nějaký kastaně, ty tam a tak dále, dobrá zábava, tahací harmonika a tak dále v kabině a postupně to přitahovat. A nebo ze začátku říznout do stolu, že ho rozpůlíš. A postupně to uvolňovat a směrovat to tam, kam to chceš, aby to šlo. Jo. Takže legitimní debata, můžeme i vést, ty jsi taky zažil hodně trenérů, takže taky víš dobře, že nejsou všichni stejní, jo. A teď můžeme vybírat, jo, i na základě té struktury, jestli máš teda 12 Ronaldů, nebo 11 Ronaldů v kabině, nebo 15 Jágrů, nebo já nevím co, nebo zase v obráceně máš tam hráče, kteří, nebudu je jmenovat, který znám já třeba z dřívější doby, který prostě musel mlátit malý dvůr a velký bíč. Já třeba zastávám jako ten cukr úplně neky, nemám rád, jo. Vidím to v těch nižších soutěžích, které teďka hraju, takže já jsem jakoby v tomhle tom na tvé straně trošku, jako to by to mělo být přísnější. Pojďme k tvé kariéře, ty jsi vlastně prošel Kometou, za Kometu máš i pár extraligových startů, Jihlava, Písek, pak se dostal do Německa. No, tam byl trenér v Rosenheimu, ještě tam sponzorovala firma Marox, což byla velký řeznictví, nebo Jatka a tak dále, distributor masných výrobků, kteří to tam platili, protože tam ten Rosenheim vyhrával jeden titul za druhým. A já jsem tam měl totiž, nebo mám tam historické, mám strýce, otcu bratranec, když si emigroval, a ten tam žije. Takže já jsem v podstatě tam v první fázi jako jel k němu jenom se podívat. A ještě něco si přivydělat, že mu jedu pomoct do firmy, měl stěhovací firmu tam. No a říkám, půjdu se podívat na zima. No a tam dalo slovo, jsem se tam bavil s nějakýma klukama. Já říkám, no já ani nemám věci, ne? Jo, jako to. Tak oni mě půjčili věci, já jsem šel na led. Jo, šli jsme si tam zatrénovat, jo, protože to bylo zhruba tak přelom červenec, srpen, něco takový, já už to pořádně nepamatuju a najednou jako ty počkej, já nechceš jako tady bejt, nebo nechceš to tady zkusit, no tak já říkám, tak to určitě jo, že? Protože Kometa hrála druhou ligu. No, takže... Ty jsi tam bojoval o občanství? Bojoval jsem o občanství, to je taková zajímavá historka. Pojď s ňou ven. Tam byl doktor Kouba, právník v Německu, on byl, tuším, že snad žil ve Schwenningenu nebo ve Freiburg. A on už teda bohužel není dneska mezi námi a hodně pomáhal Čechům. A já tehdy, abych to občanství mohl získat, tak bych se musel oženit jako oficiálně samozřejmě, ale jenom kvůli tomu,
No, bohužel, kdo se tam v té době rychle takhle vyskytoval, tak byla jedna 28-letá rozvedená paní s dvouma dětma. A pan doktor Kouba mě tehdy přesvědčil, když jsem byl ochoten to udělat ve svých 21, 20 letech, že jsem byl ochoten to udělat, že ten hokej byl nejsilnější, ten tahák, tak mě to tehdy rozmluvil, no, protože ty děti by se osvojily, to byly děti, já nevím, 8 a 6 let, jo, a to už bych je měl na celý život, dá se říct. Ty jsi pak přešel vlastně pomalu na to trénování, chtěl jsi to prostě dělat, bylo to taková, nebo... Znovřecnost? Vůbec ne. My jsme založili se svým spolužákem a spoluhráčem Davidem Hájkem, jeho syn Libor Hájek, ano. New York Rangers a draftované Ahoj Liborku. Tak jsme spolu udělali firmu a my jsme vlastnili benzínové pumpy. To vím, že jste podnikali v benzínových pumpách. Můj kluk, když mu bylo, já nevím, 4 roky nebo 3 roky, já jsem ho přivezl právě za ty Lužánky ještě starý. A na ledě byla ikona Nestor, vůbec nevím, kde doufám, že ještě žije, byl pan Ostřejiš na ledě. A teď se tam prostě promítalo nějakých 30 dětí na ledě a bylo to nevedený. Jo? On už to prostě v těch 70 letech, už toho bylo na něj moc. A říkám, no tak toto já nemůžu. A začal jsem hledat, jel jsem k našim a hledal jsem ve sklepě brusle. Jako jo. Jinak takže tím, že zdával mladýho na led, tak k tomu došlo. Tak k tomu došlo a já jsem teda řekl, dobře, tak pokud ho má někdo zkazit, tak si ho zkazím sám. No dneska jsi vlastně držitelem nejvyšší trenérské licence, jsi agent, ano. Zastupuješ hráče. No, v momentě, ale kdy dělám trenéra, tak to nedělám. To neděláš. To ne. Využívám samozřejmě těch vědomostí, to jo, ale striktně se vyhýbám tomu, že bych třeba měl angažovat hráče svýho do týmu, kde jsem já, nebo něco takového, tak to se snažím jako tomu vyhnout. Pojďme ještě k tomu trénování, jsme trošku odskočili, tam se vlastně pak byl spjatý hodně se Znojmem, titul z Extraliga junioři. No. A pozor, měl jsi prostý v tom, že vlastně ve Znojmě se trošku změnilo i ta soutěž. Tak pojďme to trošku rozebrat. No, někdy si Pavel Ohra mě zavolal, někdy, vím, že to bylo ke konci roku, že nebyl spokojený s tím, jak ta mládež v tom Znojmě funguje. Takže vyměnil tam tehdy Milan Kastner, byl trenér, tak ho vyhodil a já jsem šel na jeho místo. Mm-hmm. A do konce sezóny, ještě jsme se jako v tom play-off jsme byli, ale tam nás těžkým způsobem s náma vyběhl Litvínov, který to potom vyhrál. Harvey Weissman, Ondra Weissman to měl perfektně skaučovaný, ten manšaft, to jsem čuměl, jak mu to fungovalo. A já jsem u toho se jel do Vídně, protože je to kousek, tak jsem jel párkrát se podívat na Ebelku, už tam byl přijel Salzburg a tak dále. Ano. A vnímal jsem ty problémy, které byly ve Znojmě s tou první ligou. Jo. Prostě strašně moc peněz to stálo, lidi chodilo tak, jako nic moc, žádná sláva. A teď na konci té sezóny, teď problémy tam s nějakým předkolem, že se tam tak sotva doklouzali, tam jsem si Honza Nelíba jako trenér, mám dojem, a teď díra 3 miliony. Na konci sezóny se to spočítalo. A 3 miliony scházelo. A tak já jsem tehdy, tak jsem na druhé říkám, ty Pavle, já jsem jezdil do té Vídně, tam se dívat na tu EBLku, to je tady kousek u hranic, pojďme to zkusit, pojďme to hrát. Teď to je super. Reklama, marketing, to prostě na to nachytáme firmy, budou chtít to obchodovat v zahraničí, tak půjdou přes nás, máme to na adresech, to bude dobrý i po obchodní stránce, jakože to bude dobrý biznis. No, tak tady tu myšlenku pak jsem teda nějakým způsobem jako rozvinul, zmotnil a prostě tu EBLku jsem tam sehnal s tím, že jsme vyjednali se svazem to uvolnit, protože to nestačí, že tě třeba ta EBL liga chce, nebo že by tě chtěla slovenská liga, polská liga, německá. To nestačí. Ty potřebuješ vždycky povolení toho hokejového svazu. Čili to má dva problémy. Jedna věc je, aby ses tam vůbec dostal, splnil liceční podmínky, měl na to peníze, a druhá věc, aby ten český svaz to povolení dal. Tak ale podle mě se to povedlo, protože diváci to začali chodit víc, začalo je to bavit. Ta EBL liga, dá se to srovnat s naší extraligou, jak to máš navnímaný, myslíš, že to je kvalitnější soutěž? Já to řeknu takhle, já jsem použil jeden příměr a ten si myslím, že platí. A to je to, že EBLka je rally a česká extraliga proti tomu je závod F1. Aha. Jo, český hráč, a je to i ve fotbale, mám to potvrzený, víš dobře, že diskutujeme i ti fotbalisti, hokejisti, o těch věcech.
Prostě ono se třeba říká, že Češi se tady kopeme dneska za uši a že ta kvalita je špatná fotbalová, ale my jsme na tom takticky tak strašně dobře, že tady může přijít jakýkoliv hráč a on se velice rychle je z toho vyvalený, jak ty hráči umí velice dobře takticky se pohybovat a hrát ten zápas. Jo. A to stejně i v tom hokeji. Jo, prostě ten Čech je takticky velice dobře vybavený hokejista. Ale ty jsi přesto opustil znojemský Orly a šel do Rakouska. Jak na to vzpomínáš? Protože myslím si, že ten jsi tam nastavil takový metr, aspoň podle těch rozhovorů a z médií, co jsem vyčetl, takže jste byli hodně nadšení. No, to taky bylo. Já jsem prostě řekl, že ti Kanaďani nebudou tam lítat až na konci srpna. Jo, jo, takhle. S těma tlustýma pupkama čekáš do Vánoc, než se rozjedou. Jo, což je teda fakt. Jasný, jo. Jasný. Takže jsem řekl, že kdo tam chce hrát v tom Klagenfurtu, což je prestižní klub s velmi dobrým finančním zázemím, to jako vůbec, tam chce hrát každý. Jo. A tak prostě jsem je přinutil, že všichni přiletěli. Včetně Jamieho Lundmarka, NHL hráče Calgary Flames a Mike Siklenka, na toho vzpomínám, ten neuměl jít na kole třeba. To byl kabaret, to byla komedie, to bylo neuvěřitelné. Což kolo je součástí přípravy, že jo? A on z toho normálně padal. Ale pak mě poslal mě fotku na WhatsApp, potom jak odletěl domů, tak normálně nesl medvěda takhle na zárek, protože on bydlel normálně v lese tam. Jasně. Takže tam měl jako normálně nějakého medvěda, kde si chytil nějaký mládě, tak si ho dal takhle normálně za záda. Šel s ním, měl skoro 2 metry, on vrhal s tím, jo. Ale prostě na to kolo, když sedl, tak to byla neskutečná komedie. Takže jsem tam trošku nastavil jiný metr, na který byli zvyklí. Vzali to, nebo? Vzali, to jsou profici, to už bylo tak, že ne, tam po této stránce nebyl problém, tam si byl problém potom ten, že asi v půli letní přípravy došlo v rámci managementu toho klubu ke změně v tom vedení. A přišel tam nový člověk a oni během týdne odhlasovali vyhození generálního manažera. Ten, který vlastně mě angažoval. Jasně, takže se spakoval s ním, bohužel. Pamatuju si, že otec za mnou tam tehdy přijel, samozřejmě proč ne, že do Klagenfurtu v Ertrze chtěl se trošku vykoupat a jezdil si tam na kole, byl tam šťastný. A říkal mě, ty, to je špatný, tady tenhle ten člověk s tebou nejde, ten s tebou nekooperuje, ten už si hraje vlastní hru, taky to netrvalo dlouho a i přesto, že to začátku to vypadalo nadějně, tak to tam potom to zase. V té nahrávce je zmiňovaná Florida, je to něco, co se ti jakoby splnilo, že máš tam třeba dům a chceš tam občas zakotvit, protože tam jasně řekl, že jestli tě někdo naštve, tak on, nebo tě to nebude bavit, tak valíš na Floridu. Promiň, to nemůže říct každý. Jako. No, tak je to i historicky, já prostě dost početnou část vlastní rodiny tam mám, třeba moje sestra o 9 let mladší Američanka, takže je teda v Kalifornii, v Hollywoodu, ale mám tam bratrance, mám tam dvě sestřenice jsou na Floridě přímo, bratranec žije ve Phoenixu, jo, čili jako ono to není úplně, že bych nevěděl, že to bylo střelba od pasu. A navíc historicky už jsem tam jednou dům měl, když byla moje dcera Kateřina byla malá a začala hrát tenis, tak jsme tam k Pavlovi Složilovi v Naples chodili prostě do akademie jako na hodiny tenisu. Takže historicky já tam prostě jako mě to tam táhne, jako musím říct, jo. Takže no, teď vlastně se mi narodila, mám 2letou dcerku teď za chvíli, Viktorie, která se narodila tam, takže mám i Američanka, jo, takže ta je přímo narozená na Key Westu. Máš dvě holky, jednoho kluka. A mladý, bych řekl, hodně úspěšný hokejista, podařilo se mu tím živit. Dneska je v Porubě, říkám to dobře, já myslím, že tam byl Chomutov. Je v Porubě, je právě teď z toho Chomutova jako odešel pryč, když se mu tam líbilo. To zázemí tam není špatný a ta Poruba mu prostě dala lepší nabídku, takže no. Jak se na něho díváš, jako, nebo takhle, možná naopak, jak on se dívá na tebe, protože co si budeme vykládat z té nahrávky, působíš jako hodně přísnej, jako otec, že musíš být. Byl za něho přísnej? Tak určitě jsem na něho byl přísnej, to jsem byl i na Kateřinu, jo, ale vždycky je to musí být vyvážený, něco za něco, jo. Samozřejmě vytvoříš tomu podmínky, dáš tomu nějakou kvalitu, nějakou úroveň a nemůžeš to nechat prostě být, že všechno je zadarmo, nebo že to je automaticky, jo. Čili vždycky jsem byl takový ten, že jsem vždycky vyžadoval, jako za to, jo, určitý výkon nebo nějaký, jo, prostě ten postoj, jo, k tomu, jo, aspoň, ale samozřejmě je to otázka
Petr je z mýho pohledu, jako teď už to odlinu ne jako otec, ale vezmu to jako po odborné stránce té hokejové, tak je prostě velice talentovaný, šikovný hráč. Jo. Problém je v tom, že on, jak se říká, není hajzl na tom ledě. Jo, já když jsem hrával, tak ti spoluhráči ti to můžou potvrdit, já jsem prostě byl nepříjemný, jak kde jenom jsem mohl. Jenom si pomeň, že jsi byl útočník, jsi byl střední útočník. No, tak ano. Prostě kde jsem mohl, tak nějaký loket do klíče a krosček a jo, to tam všecko musí být. Jo, no tak jo. To k tomu asi patří. A no. On takovej není, on je takový gentleman, hodně na tom ledě, je zabiják, to netvrdím, že ne, jako co se týče do té brány a to, ale ještě by tam, kdyby on byl ještě větší takovej jakoby parchan trochu na tom ledě, tak si myslím, že by ho to vykoplo prostě ještě vejš. Hmm. Jaký jsou vlastně tvoje trenérské cíle, by mě zajímalo. Kromě toho teďka je vlastně Technika Brno, Extraliga dorostu, chápu, že teda titul. Co dospělej? No, to je okay. Právě ten parazit. Já jsem se z té Floridy vrátil v listopadu na popud toho, že mě zavolal Pepa Beránek jako sportovní manažer Litvinova. Tam tehdy byly problémy s výsledkově, on říká, přileď, mám tady nachystanou smlouvu, pojď trénovat Litvinov. Aha. Takže já jsem byl jako na Floridě, my jsme tam plánovali Vánoce, všechno a tak dále, vůbec jsme jako nejevili nějaký zájem se vracet. A ten Pepa se mě ozval, tak já jsem sedl na letadlo, přiletěl jsem zpátky, nakonec to nedopadlo, šel tam Tíhos. No a když jsem, a už jsem měl takový ten game face, ale jo, letíš zpátky, tak už se připravuješ, takže konec pláže a konec rybolovu a tak dále a začneš prostě ze sebe dělat zase prostě to, jakoby toho hokejistu nebo toho trenéra, toho, který chce vyhrávat a tak. No a tak, jak jsem přijel domů, tak mě zavolal Pavel Kubica, že chce se mnou mluvit a říká, já bych potřeboval, je to v háji, nefunguje nám to, pojď to vzít. Tak já jsem, řekl, dobře, když už jsem v tom, tak... Udělal jsi dobře, protože teďka je Technika Brno nejslavnější klub v České republice, takže zase pojďme k té nahrávce. Dominik Hašek se k tomu nějak vyjadřoval. Hrachovina, brankář Liberce, dneska je myslím ve Finsku, abych... Někdo se tě zastává, někdo na tebe hubuje. Co bys kázal s lidem, kterým se to nelíbilo? Protože já teď řeknu svůj názor, za mě je to v pořádku. Já prostě tam nevidím nic špatného, protože jsem to zažil a zažil jsem horší. A na rovinu musím říct, že kdyby možná na mě takový nebyli, tak jsem to nehrál celý život ten fotbal. Jo? 320 ligových startů, určitě těm trenérům jsou dneska vděčný, ale ne těm dospělým, těm jsou taky, ale těm právě, když mě bylo těch 15-16, když jsem nemohl na to koupaliště. Co bys jim zkázal těmhle Dominikům, Haškům, teď nemyslím konkrétně Dominika, jo? Prostě vím, že samozřejmě on měl nějakou minulost, měl tam nějakou šarvátku a tak dále, ale prostě těmhle lidem, který vlastně to třeba i možná nepochopili, jak jsi to myslel. No, to je právě ono. Já jako nemám problém o tom otevřeně mluvit. Nemám problém prostě ten postoj obhajovat a obhajovat na základě prostě výsledků. Jo? To znamená, přijmu tu kritiku v momentě, kdyby prostě opravdu, teď řeknu, ten manšaft nebo ty rodiče v tom mužstvu, i ty hráči mě prostě odkopli, odvrhli, vedení se mnou zametlo, já nevím, co všecko. Ale nic tady z toho není, jo? Takže to moralizování takový, nebo takový osobní útoky, který prostě člověk zaslechne, jako jo, tak zaprvé já na to tak na tak nízkou úroveň neklesnu, abych dělal osobní útoky. Jo? To je prostě, to je už úroveň, kam já jako nepatřím. Jo? Pokud má někdo svůj osobní motiv se po téhle té kauze vyvést někam nebo odrazit se do ně někam, kde chce, to je zase věc, které člověk nezabrání. Jo. A to už si myslím, že lidi si umí tady tohleto zředit, jako ty, který to pozorují. Já si totiž myslím, že potrestat tě by byla hloupost pro toho člověka, který by to udělal, protože já si myslím, že to veřejné mínění je spíš na tvé straně. Kam si myslíš, že ta kauza skončí? Bude to ticho, nebo jdeš na disciplinárku? No, aha, to, tak to jsem... půjdu, ještě zatím teda nemám termín, ale na tu disciplinárku půjdu, tak uvidím, já ani nevím, kdo tam dneska je, oni tam byl, myslím, Viktor Ujčík, to jsme spolu hráli na vojně, ne, tak tím nechci, jako, tím to jenom to zlehčuju, jo, nebo Beďa Čermanis tam bude sedět, nebo kdo, to nevím. Takže já jako zatím ani nevím, já abych se upřímně přiznal, já už nevím vůbec, o čem oni se mnou tým. Jo, já nevím. Já teda taky ne. Přiznám se ti, že prostě za mě je to jakoby zvláštně nepochopený, protože vlastně, co si budeme vykládat, ty jsi jakoby neudělal to nic záměrně, ba naopak ty kluci jako
od tebe i slyšeli, co mají nebo nemají jíst, jestli se můžeme bavit, jestli pizza je dobře nebo není dobře, to nechám na každým. Vím, že my jsme taky za rohem jedli pálky v rohlíku, prostě přiznám to, tak to je, ale naopak v tom videu je správně to. Takže to ti držím palce, každopádně to bude hodně mediálně sledovaný. Mm-hmm. Pojďme trošku do našeho hokeje, co si myslíš o naší extralize? By mě zajímal tvůj názor, hodně se spekuluje, jestli zúžit, rozšířit. Máš na to nějaký komentář? Mám na to stejný názor jako na fotbal, zúžit, zmenšit. Kvalitu, musíme... A ta kvalita hraje pohromadě a možná bude i víc peněz. Jasný, bude víc peněz. Jo, je taky plno rodičů, kteří se orientují třeba i podle toho, jako extraligovej život nebo sport, ať už je to fotbal nebo hokej, to je strašně náročný, než se tam člověk dostane, to je 1% nebo promile těch lidí, jako jo. A teď vem si, kolik to obětuješ jako rodina, to je v obráceně, žádný hory, žádná dovolená, všechno se cpe do hokeje, buď to tam mrzneš, nebo do fotbalu jezdíš všude možně. Jasně, jako, jsi taxikář, jasně. A přesně tak, a teď najednou bys ještě řekl, no tak 25 tisíc měsíčně. No tak ten rodič řekne, víte co, tak já ho dám na florbal, tím chraň Bůh, že bych ten florbal chtěl zazovat, ale jsou to trenky, tričko, tady hokeječka, ne, děcko. Jako, jasný, jasný. Ale to je prostě úplně někde jinde, takže zmenšit rybník jednoznačně, jo, soustředit tu kvalitu. A udělat hlavně to, co tady 9 let není a furt se něco hledá, furt se něco zkouší metodou pokusu omylu v rámci výchovně vzdělávacího procesu těch dětí a mládeže, ať už třeba v OK, to takhle je, prostě normálně vytvořit ten systém tak, aby byl prostě, aby přinášel osobní zodpovědnost, ohodnocení samozřejmě a tím pádem tu efektivitu. Jo. To my tady dneska prostě nemáme. To se nabízí otázka. Myslíš si, že Jaromír Jágr má na to ještě, aby hrál extraligu? To je samozřejmě to je otázka jako hrom, jo, to je raketa, jak se říká, že jo, to je perší, no ale ty na mě působíš, že nejseš alibista, proto nejsem. Se tě na to ptám, ty já určitě řekneš svůj názor. Věc, já můžu říct jednu věc, ten hráč je pořád strašně efektivní. Jo. Čísla hovoří, hotovo, konec. Já jsem viděl pár těch zápasů a tam, kde on je pořád, že jako trenér sám cítím, že Jardo, můžeš, reaguju takhle, jak je přesilovka. On jak je na té přesilovce, tak prostě na sebe soustředí toho soupeře a ty ostatní spoluhráči mají o půl vteřiny víc času a prostoru. Jo, i kdyby už tam měl jenom bejt, tak pořád ještě navíc je, a ještě navíc on ty čísla pořád má, takže ať hraje třeba do 100 let, pokud ty čísla bude mít. Až je mít nebude, tak skončí. Ale musí to být strašná dřina. Podle mě, jako čím jsem byl starší, já jsem skončil v 37, on je ještě o 10 let starší a vím, jak jsem si musel už dávat pozor na to jídlo i na to trénování, takže... Petře, ono je to ještě, u něho je to ještě v něčem jiným. On zaměstnává 100 lidí. Jo, on má ještě hlavu... On má hlavu jak pátrací balon, jak se říká, protože on se stará o klub, kde zhání do toho peníze, dělá reklamu všude možně, lidi mu ještě nadávají, každý chytrý jak rádio, jo? Ale on zhání prachy a díky tady tomu v tom Kladně, kde se nemá skoro o co opřít, kromě města, tak prostě tam je, ten hokej tam je a to teda před ním klobouk dolů až na zem. Martias, krásný povídání. Nahrávku jsme rozebrali od všech, od Pospeca počínaje až po samozřejmě držíme palce, ať to zvládnete. Jenom se tě zeptám, bude nějaký přáteláček s Kometou? Nebude, určitě. Jako samozřejmě, bylo by to zajímavý, já bych se tomu nebránil. Já bych chtěl být mezi střídačkama. Jo, tak Vítku bych ti zařídil. Ale není to v plánu. Není to v plánu, jako já bych se tomu nebránil, na co jezdit někam jinam, mimo Brno, když se může hrát klidně dvakrát doma. Jo, s něma v rámci jasně, toho přípravy, takže jako jo, no. Tak jako, ale nebude asi. Nebude. Nevím. Nebude. Ale z komenty nikdo nějakou reakci, štiplavou SMS-ku? Ani jedna nepřišla. Všechno v pohodě. Ani jedna nepřišla. Nikdo vůbec. Ani mě nikdo nezastavil, že by se mnou o tom chtěl bavit. Držím ti palce na disciplinárce, protože si myslím, že není co řešit. Podle mě tam bude takový to pořekadlo, který známe o té koze, že možná dostaneš nějakou menší pokutu. Ani nevíme za co, ale prostě, aby bylo všechno v pohodě. Ať se ti daří v trénování. Držím palce Technice Brno. Opravdu myslím si, že to budou hodně lidí sledovat. Takže držím palce. To byl Martin Sloukal. Marťas, ještě jednou díky. Díky. A já se na vás těším v dalším díle. Naschranou. Pokud se vám tenhle díl líbil, budeme za to rádi, když budete lajkovat, sdílet a odebírat. Více informací najdete v popisku. A já se na vás budu těšit v dalším díle. Ahoj.